Dobře ty. Máme. Doma kohouta. Ten nám sere do... Ale to ne. A já začal zpívat. Máme. Serádi. Kruh, máme. Trojúhelník, máme. Kosočtverec. Máme kosočtverec. A bazén máme taky. Geometrické tvary. Máme, Geometrie, matematika. máme taky obdélník, že? A taky tlouhelník, že? Ježiši, co to je, to je ještě teplý. Máme taky něco podobného obdélníku. Čtverec! Ty ještě hraješ nebo co? Znova. Trošku, no já jsem... Znova. Tak, a to musí vysvětlovat? No. Jo. A nějak lehce, ale normálně. No, ještě. To je normální. Tohle to uvádneš, Luďo. Luďo. Ale jaký? Jo. Se na něj koukni, ne? Houpací. No! No!